Dobrý den, milí krajánci. Jmenuji se Elena Pešková a pomáhám krajům s tvorbou vize. Máte vaši krajskou vizi? Slyšela jsem už různé odpovědi. Kdo na to má čas? Kdo má sílu pořád vysvětlovat, vést, ladit a koordinovat? Když počkáme, tak to přežijeme. Kdo by si chtěl pálet prsty, když se všechno pořád mění? Chápu. Přesto si myslím, že vytvoření vize je nutný základ pro jakékoliv krajské plánování. Vysvětlím na příkladu proč. Budeme spolu myslet na oblast vzdělávání. Na chvíli se ale zdržíme v truhlárně. Byli jste někdy v malé truhlárně? Hoblík, rašple, pila, dláto, fošna, hranol, prkno, hobliny. Bez představy výsledku nemá truhlář co dělat. Pokud něco dělá, bude to zřejmě k ničemu a možná je blázen. Když má výkres, může začít. Materiál, postupy, nástroje a výsledné dílo – stůl. Ale výkres ještě není vize, i když může být její součástí. Tak co je tedy ta vize? Jaká je vaše vize, pane truhláři? Vyrábět jedinečný nábytek z masivu, tak aby vydržel generace, a od nápadu přes mou práci až po konec užívání byl zdravý pro život. A hodnoty? Trvanlivost, udržitelnost a zdravé životní prostředí. A když se podíváme do toho vašeho průvodce, tak tam po pár klikancích najdeme text, kde je plno inspirace. Jo, a vize je víc než výkres cílového stavu. Vize stojí na hodnotách. A tady jich pár je. Mně samotnému pojmenované hodnoty denně pomáhají cítit smysl a neuhnout, nestratit směr. Je, a tady je ještě jeden příklad od nás, od Pardubic. Těšilo mě. Děkujeme. V krajském strategickém plánu je vize něco, co nám obzvlášť v časy nenadálých změn, nedostatku prostředků a času při stanovování priorit pomůže dobře se rozhodovat. Kraj samozřejmě není maličká jednomužná truhlárna. A proto netvořte krajskou vizi sami. Smysl a sílu k rozvoji kraje má jenom ta společná. Držím palce v debatě o společných hodnotách, které nás vždy podrží. Tak, koho přizvete?